Takže ahoj lidi, my vás zdravíme u našeho prvního shortu a dneska budeme mít ochutnávku nového Popstarty, který jsme našli random v obchodě a je to citron a Juzo. no něco takového. No jo. Víš co to? Jo. Já nevím, Taky exotický, no. Asi no. Jo. Já se nechám překvapit, tak pojď to otevřít už. Krása. Oh my god. To voní jak citron a máta. Tak jdeme to ochutnat. Mňam. Za mě ale mango marakuja je nejlepší. Máte? Co na to říkáš? Docela dobrý, ale je to takový citronový a mátový. Taky citronový a mátový. A lidi, teďka, můžu, prosím? A Nemůžeš. teďka tady takhle, teďka budete mít, co to Izu, nebo jak se to jmenuje, je. Obrázek a popis. Takže tak. A, B. takže tak no, asi bych to seřadil jako třetí. Za mě, Jo. no, tak. Mějte se, no, ještě jednou. Všechno a mějte se, čau.